Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa, jsem tady zase já, Henry, a je tady se mnou Dave. Čus lidi, zdravíme. On vás zdraví, já vás nezdravím, já jsem vás už pozdravil, takže jako... Minule tak jsme natáčeli video, kde jsme tady naposled skončili s Larkem. Kam půjdeme dneska? Dneska jdeme na vesnicu pěstovat marihuánku, a když to nejde, zapneme si Polish Money, dáme si nesmrtelnost, budeme střílet všechny poli, co uvidím, úplně všechny. Tak Do jejich základny ve vesnice. Pamatuješ minule, když jsi hrál single player a nenatáčel jsi to? Ty kurvy se furt vraceli, vole. Furt auta, vole. Přesně, pořád na mě chodili, všichni mě tady jebali. Jo. Všichni byli hajzli. Vole, zabil jich asi 30 stejnak, vole, po něm šli. Mnohem víc jak 30, tak 70, vole. Pejče, vole. Jsou na vesnici asi zásobovaný. Ty vole, které vás tady tráví, to vidím poprvé. Tohle nechci, teda mě moc pomalý, ale sorry, že jsem tě trefil. Tohle bude asi lepší, ale... Na tebe je tam moc vyspělý auto. Kurva. Počkej. No ty ne. Tož to chci. Motorky nelétaj. Bohužel. A právě proto to chci, ne? Ty vole, snad mi... A tak dost. A tak jako, co jsem, jako vaše dobytka, nebo co? Hajzlové. Jako tohle se mi nelíbí, když o mě střílejí hajzly. To je jedno, vole. A kudy je vesnice, ty vole? No, mě se ptáš. Tudy je město. Ty to hraješ, ne já. Momentálně. Mali bychom se asi otočit. Ty vole, pěkný Policista! Ten nám může být uprdele, ten nás stejně jako nikde nebude. Ne, fakt. V žádném ze smyslů. Nevím, co říkáš, ale možná zvonit můžu, jo. Aj karamba. A 4 hvězdy. Možná, že jsem to mohl... Co to je, vole? Jak asi. Lítací pleši? Tak to vidím poprvé, kámo. Do prdele, a viděl jsi že lítacího Henryho? Jo, momentálně teď, proč? To jsem ještě neletěl, ale brzo poletím. No, máme 4 hvězdy. Ale jsme nesmrtelní. Což znamená, že jsme v suchu. No hele, pokud budeš moc dlouho padat, tak ti nevím, hele. Existuje pořád hesojam, ne? A na mě nemají, vole, já jim ujedu s motorkou, na motorkách a na kolech, vole, mě zatím nikdo nikdy nedal. Tak uvidíme, jak dlouho ti to vydrží. Jestli ti to vůbec vydrží. Ty ti do piči, ty by se na té motorce ani neudržel, ty máš závratě, tak nevím, co říkáš. Bez urážky to myslím, jo? Jasný. No tak v GTAčku. Ty pičo, co to je? Nevím, buď důl nebo silnice. Nebo Big Tunnel. Tohle mi připomíná Minecraft. Mě Big Tunnel. Ne! Oh shit, nechtěl bych. Takže vy jste si dovolili do mě vystřelit. No, Ne! Šajse! asi v rýti. Nejsou. Jsou pouze šajse. To je taky. Jenže víš co tady prdel, vole. Ty koči momentálně jetpack nepomůže, protože tady ty piče lítají taky. Jsou za tebou. Odhadu. Čumí si radši za sebe. Hele, možná mají lítací auta, ale neumějí s nima lítat. No, to je fakt, vole. Ty napálí kamkoliv, vole. Čumpe, v klidu si dávám. Bitches, bitches. So you are a millionaire, never Jestli chceš, tak ji opustím. Ne, dobrý. Nebo tak víš co je? Jestli chceš. Uvidíme, co tady máme. Beauty and Beat. Tady to je Slang This Love Me, jo, tak teďkon jsem to zrovna pustil. Tak dobře, nevadí. Ne? Preziam. Jako ne, já nevím, co kluci machunit, ale já si vedu traktora a sedu na vás. No hele, nevím, ale možná ti spíš píšnou gumy. Můj traktor vydrží všechno. Já zapomněl, že umí lítat i traktor, ale tohle by mě nenapadlo. A už vůbec by mě nenapadlo traktor s nitrem, jako jo. Tak tohle je hustý. To je za říčkovinu, ty vole. Wow. Dolící. Já jsem jenom traktor, co lítá, nic víc. Harry Potter po farmářsku, toho si nevšímejte. Asi tak, jedem dál. No hele, nevím jak dlouho ještě platíš. Ty vole, málem si dělal celou vývrtku, tohle nejde. Čo, vole, Škodovka? Hej, ty vole, Moje navodovaná Škodovka tam letí jajci. Ty vole, to je Felina. Stará Felicie. To je
je favorit. Já vím. No střel si. Hej, to chci, hej, vem to. Šmajzni to, to bude prdel. Bye, bitch. Česko. Haha. Česko in America, bitch. Hele, Hele, je 158, pičo. hele, já vím, že si můžeš tam odovat všechno, ale tohle jsem nečekal. Jo, a kdo by to čekal? Mě. U tebe se dá předvídat všechno, ale tohle ne. Na co Tohle- teď myslím? Tohle by nečekal i David Copperfield, vole. Asi tak. Je na to. Hele, ale pokud vím, tak takhle favorit nezděl a měl ho můj dědový folter. A vím rozhodně, že takhle nezděl. Zní jako čtyřkolka pomalu. A proč letíš střechou dolů? No to už je lepší. Hele, zkus takhle střephlavý pád. No nebo víš co, radši ne, hele. Dej heslo jám, ne? Už je pozdě. Tohle je lepší. No ne asi. Do svidania. A pojďte si chytky. A teď by ta loď lítala. A je to, stavuje se to na auta. A možná čtyřkolky, to nevím. Tak co? Teď mě nikdo nehoní, co vy čupy? Tak schválně, vole. Jsi si jak jistý? Jestli jsem si tak jistý, Pojď tam bozuku. jsem si jistý. Dal jsem vrtulník. Pojď, tady to světlo na té hře nenávidím, je to oslepující. Přesně tak, přesně tak. Hele, hoří ti to. To tam to mě naštvalo. Měl si já heslo jám, ne? To si dal se. Šajse. Ty vole, já... Nemáte tu někdo loď, co? Tak ono se vám pořád ale dá blíz? Jo, a pak můžeš dát Rocketman. Ty konci je Rocketman vlastně. Odleď, pičo. Hele, není to náhodou namoudovaný. Zase. Nevím. Je tam policie. Nevím. Ty vole. Hele, dal si noviny, víš o tom? To jsem si nevšiml, že to napsáno sam. Ty vole. Sorry, kucí. Ty vole, horší než Titanic. Hej. Tam nepoplaveš, myslím. To nemůžeš. Možná. Doktoři mi říkali, že nemůžu dýchat. Taky dýchám. Hele, dej si nekonečný kyslík, debile, dochází. Drž, pičo, nejsem debil. Kdybych já byl debil, tak ty seš co? Albert Einstein, pičo. Jo, taky, ale... No, jsi nějaký věřící, pičo. Dej C, Y, V, X. Ten cheat nefunguje, ne? Asi už ho dávno zapl. Ah. Ty vole, jděte do prdele a vy mě vybuchnete nad hlavu, to já nechci. Hej, jinak, mám plameňák. Jo, máš molotou. Jak to, že jsem umřel? Mě se ptáš? Já to nečítoval. Teď jsem nesmrtelný, ty vole. Fail! Asi jo. Tak to tam zadej znova. Bude prdel. Heslo já si jej taky, aspoň tam budeš mít vestu. Tak, a ti tam dám Beauty and the Beat. Ne, už tam nic nepouštím. Ne? Proč? Hele, failoš. Nechci jen říkat, ale asi bych dal na bytě nemohl honit. Ne. Trošku praštěný, ale dobře. No. Sodi. Co si dal? Zbraně? Dělal si prděl? Ty vole! Kurva! On mi tam věde, ten hajzl mi tam věde, ty vole, když si vystřelit! Hovada. Nechci jen říkat, ale tady to bylo hodně rychlá smrt. Lux, Will. Zbraně, jo? Já jsme heslo já, ať máš vestu. Ale tady to bylo... Nekecej mi do toho furt, jo? Jak myslíš? Bacha, hajzla. Já to vidím, vole. Nejsem slepej, pičo. Škoda tý maturky. Hele,
to je super úder. Jo, proč? No a jenom, že přijdu k Poldovi, odpálím a je to. Ale hvězdička. Mě to má střílet, ano, to s ním taková Máš si tu hvězdu. Ne, nechci, já chci hodně. Čum, hele. Jde někdo za mnou, kucí? Doufám,